Čau lidi. A dneska jsem si semka pozval mého bigáchu. Pozdrav. Pozdrav. Čau. Čau lidi. Čau lidi. No, takže vedu tě, ano? OK. Možná nebude slyšet úplně, řekl OK. Tak. Ale kde mám? Tady mám jenom pec, jako jenom nic moc, jako tady v čestice nic nemám. Takže, no chvilku jsem tu čuměla, nevím, proč. Hele, tak co Morales, Tome? Jako on se pojmenoval podle Milese Morales, ale nelíbilo se mu jako jeho jméno a protože to je jeho oblíbený písmeno, tak tam dal Tom. Není to jeho úplně pigavý jméno. Hele, takže... Už tady poskakuje několik minut, dej mi nějaký věci, prosím, já jsem na tady tam začnu popílet. Jo, chtěl bys nějaké jídlo? OK, a nějaký věci jako a základní věci. Jo, tady máš. Nestihl jsem to opéct. To nevadí. Tady ještě mám nějaké saplingy. Jo, ty se taky hodí. Skoro také uhlí. Semínka, ty jsou k ničemu. What? Takže naším cílem je to tady trošku pobudovat, prozkoumat to tu. Hele, mám napsat něco do chatu? No a jdeme ven. Tady jaký krásný výhled, musíme si pořídit okna, ale žádný písek tu není. Našel jsem tu loď. To je moje. Aha, můžu si ji vezmout? Půjč si. Ježiši Maria. Nejspíš ho neslyšíte, chtěl půjčit loď. Tak si nasedni. Jak se mám našít? O můj bože. No jo. Za chvilku na to přijdeš. Aha. Už tam seš? Jo. Bezva. Vyplouváme. Já právě ještě neumím ovládat loď moc. Říkala, že neumí moc ovládat loď jako... No, chápu ho. Tady je... Milan vyskočil. O můj bože. Tady je... Dej mi boost. Mám Delfíne, lopatu. dej mi boost. Jako zbytou, Delfíne, ale dej mi no boost. nic. Pár písku bude stačit bohatě. Počkáme. Mám málo bublinek. Tak až jsou na boost, prostě tam neplanou. Tak, hotovo. Mohla by se mě dát základní věci? Halo, nasedni si. Jo, nasednu. A proč jsme tady byli jako? Písek. No, Já už... mě uplavala. Ježiši, prostě zmačkni tlačítko na myši. Je to tak jednoduché. Z toho dobu mu budu mít krásný výhled. Že jo, Tome? Teda... Ne, tady to nemůžeme natočit. Tome, Hele, ty jsi?